Následuje zpráva o kultuře za rok 2016, předkládaná Městským kulturním střediskem Tišnov. Já mezi námi vítám ředitele Městského kulturního střediska, pana magistra Brnička. Honzo, poprosím tě o stručný úvod k této zprávě. Tak já děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové. Jak jste se mohli dočíst, předkládaná výroční zpráva Městského kulturního střediska mapuje poměrně podrobným způsobem činnost jednotlivých středisek Městského kulturního střediska, mapuje programovou náplň, dramaturgii, produkční činnost, personální politiku až po financování. Jsou tam zmíněny problémy i úspěchy, které potkali Městské kulturní středisko v minulém roce, takže spíš bych dal prostor pro vaše dotazy, něco, co bych vám mohl osvětlit, co by vás zajímalo. Tak, děkuju za úvod a pojďme do diskuze. Jsou nějaké dotazy na pana ředitele? Lenka Knechtová? Já bych chtěla nicméně panu řediteli poděkovat za tu pestrou nabídku, kterou Městské kulturní středisko vytvořilo v roce 2016. A samozřejmě není všechno v superlativech, ale nemůžeme mít taky na všechno peníze. A chtěla bych ti popřát, aby se těch bylo a aby jste byli spokojeni Městské kulturní středisko. Děkuji. Tak já děkuju. Veronika Pozděnová. Já se musím jenom přidat. Myslím si, že jsem se zúčastnila spousty akcí a myslím si, že návštěvnost je velice pěkná a že vám taky můžu poblahopřát a nám taky. Těším se na další rok. Díky. Pan doktor Bábo. Fejn byl za největšího darebáka. Ale to ne kvůli tomuhle, pochopitelně. Ale když jsem se díval na tu vaši zprávu, tak v podstatě musím se přidat ke kolegům, protože dříve, když jsem si četl takové zprávy tady, tak to většinou bylo tak, že řada kulturních akcí byla v značném deficitu a podobně, takže proběhly nějaké změny ve vedení našeho kulturního střediska a vidím, že ty změny byly k lepšímu. A už jenom podle těch čísel, které tam vykazujete, záporných tam snad nemáte žádné, co se týče těch akcí, takže to já kvituji a jsem rád. Jsem i rád, že prosperuje kino, do kterého jsme z nás investovali a přes velkou kritiku, kterou jsme sdíleli, kterou jsme dostávali od tehdejší opozice. Takže vím, že teďka 1 milion 158 tisíc za rok zisk, mě velice investici vrátí. Takže musím se pochválit i sám sebe, nejenom vás. Návštěvnost je samozřejmě jeden aspekt. Nás samozřejmě těší zájem o kulturní akce z řad veřejnosti. Nicméně naší stále prioritou je nabízet jednak pestrou nabídku v kulturní produkce, ale zároveň kvalitní. Takže kvalita je pro nás prioritou. To se vám daří a neproděláváme na tom tolik jako dříve. Tak, já bych chtěl Honzo taky pochválit, přidat si těm pochvalám, protože kromě pestré nabídky si myslím, že ta nabídka je velmi kvalitní. Velmi kvalitní, v roce 2016 aspoň byla. Kladně hodnotím změnu ve vedení organizace, co se týče atmosféry uvnitř, to je si myslím hodně důležité a ono se to projevuje potom samozřejmě i navenek. A já jsem si tady napsal, co nás vlastně čeká na poli kultury v roce 2017, tak já osobně očekávám zlepšení úrovně Tišnovské televize a na tom se pracuje, takže se na to těším. Čekají nás nové prostory informačního centra v suterénu hotelu Pětnice, takže očekávám zlepšení v oblasti týkající se cestovního ruchu a budeme mít rekonstruované prostory Jamborovy galerie, takže i v této oblasti si myslím, že se zadaří. Takže kromě toho se pracuje na koncepčních materiálech, koncepci kultury a koncepci cestovního ruchu, jsou to materiály, které mají být pololetí hotové, takže já budu držet palce, aby se vám v roce 2017 dařilo aspoň také v roce 2016 a děkuji za dobrou práci. Tak, zeptám se veřejnosti, je-li nějaký dotaz k materiálu. Není tomu tak, takže
Uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o návrhu usnesení, že tuto zprávu bereme na vědomí. Kdo je to? Někdo proti? Držel se? Tačítko nefunguje. Tak díky. Takže všemi hlasy. Poděkuju panu řediteli za účast a zase někdy příště.